Už tomu bude pár let, co Akinator byl docela dost populární na YouTube. A já jsem se na ní před pár dny vzpomněl a říkal jsem si, jak vypadá Akinator dneska. Vidíte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme zase tak trošičku něco jiného než jako normální nějaký videjko. Máme tady dneska Akinátora, kterýho jsem nehrál už dejme tomu dobrý 4-5 let. Týká se teď na to koukám, tak momentální chvíli jsem zjistil, že Akinátora jsem nikdy v životě netočil. Což mi ale teda jako reálně přijde hrozná kravina, protože já vím, že jsem ho natáčel. Minimálně teda koukám, že tady mám videjku, že jsem ho natáčel teda jako v Minecraftový jako verzi. Ale jako já nevím, mně přijde, že jsem ho natáčel určitě minimálně jednou nebo dvakrát, ale evidentně žádný video jsem o něm nenašel. No tak či tak, jenom chci říct, že dneska se mrkneme na Akinátora po hodně dlouhý době. Kde jsou ty časy, kdy Akinátor fakt jako jel na YouTube jak sviň. Ale pokud byste lidi chtěli další videjko z Akinátora, tak samozřejmě hoďte like. A když tak mi napište dolů do komentářů, koho byste chtěli, abych na Akinátorovi našel. A ještě rovnou na začátku řeknu, že pro ty z vás, který vlastně nevíte, o čem je Akinátor, tak Akinátor je robot, který vlastně hádá, na koho myslíte. Si tak vemte, že vlastně, když vy začnete myslet, že tak já jsem třeba v tuto chvíli Hulk, tak najednou z ničeho nic on vám bude dávat otázky a věřte tomu, že vždycky uhodne právě tu vaší postavu. Je to docela vtipný, jakože já, takže jsem docela dozvědavý, jak to dneska dopadne na ty osoby, co mám dneska já jako v podstatě vymyšlený. Dnes o to i se vrhnout, samozřejmě lidi začneme tím, že v podstatě jako budu hádat mě a Makinu. Protože co tak vím, tak já i Makina bychom na Akinátorovi měli bejt. Já tam jsem už docela hodně dlouho, protože já si pamatuju, že já jsem tam bejvával a prostě jsem mega zvědavý, jako jestli tam bude i Makin nebo někdo jako ten další, koho tady mám v záloze. OK, tak let's go, pojďme začít. Máme tady teda první otázku, select the next game thematic. Takže máme tady teda nějakou tématiku. Na začátek si můžeme vybrat, jestli chceme hádat charakter, objekt nebo zvíře. Což je docela zajímavý, ale já si dám charakter, protože my právě budeme mít charakter. Hned automaticky zjistil a rovnou se ptá, jestli ten charakter je z České republiky. Ano, je z České republiky. Je tento charakter gamer? Já bych řekl, že ano, takže dáme ano, protože budu hádat teďko sám sebe, tak prostě řeknu, že jo. Hned rovnou automaticky, jestli je to Robloxový hra. To si ze mě děláš legraci, ne? Takže ano, dávám, že jo. Počkej, jako is your character from PewDiePie? WTF, kámo, teďko trošku nechápu souvislost, kámo, dík PewDiePie Roblox nehrál nikdy v životě, ne? Takže ne, kámo, prostě opravdu ne. A nemám ani přes milion odběratelů, bohužel. Je tvůj charakter spojený s červenou barvou? No, já mám rád jako červenou barvu, můžete si všimnout za mnou, mám taky červenou barvu a všude říkám, že mám rád červenou barvu, takže dáme, že ano. Má tvůj charakter smiley face na jeho triku? Nepřijde mi. Ale jako v Robloxu mě přijde, jako já nevím, jak se to jako bere, protože v Robloxu já na postavice jako by mám nějaký jako ty obličeje, ale spíš bych řekl, že probably not jsem tam dal. Hraje tvůj charakter Super Smash Bros? Ne, nehraju vůbec. Does your character wear a uniform? Ne, nemám žádnou uniformu na sobě. Je tvůj charakter Kamen Rider? Ne. Kamen Rider je prosím tě charakter z anime, WTF. Je tvůj charakter známý tím, že dělá YouTubeová videa? No samozřejmě, už jsme to tam říkali. Je tvůj charakter člen DX? Nevím, co je DX, ale ne. Napsal tvůj charakter song? Ne. What the fuck, kámo, co ty z otázky? Je tvůj charakter spojený s netopírama? Ne. To myslí Ataka, ne? Mně tak jako rádně přijde, já nevím. Dělá tvůj charakter videa z Fortniteu? Jako na druhém kanále jo, ale spíš bych řekl, že ne. Je tvůj charakter spojený s Fortnitem? Ne. Dělá tvůj charakter videa z Minecraftu? No, dělával jsem, takže dám ano. Chce tvůj charakter zničit celý lidstvo? Ne, WTF, kámo, co to je za otázky, fakt? Má tvůj charakter hrozně rád fialovou? Ne, nemám. Vlastní tvůj charakter restauraci? Kámo, co to je fakt za otázky? Ne, nevlastním restauraci. Spletli si tvůj charakter, že je to kluk? Ne, však já jsem kluk. Boha, co to je za otázky, fakt, že, kámo, hej, nevím, jestli se ten Akinátor opravdu jako trošku jako zhoršil, ale fakt mi přijde ty otázky fakt divný. Hraje tvůj charakter Roblox? Ano, na to jsme už odpovídali, takže dávám ano. Prej, jestli ten charakter byl narozený v lednu. Ne, nebyl. A your character have a dream? Jestli má sen? What? Dáme don't know, jo, protože já jako nevím, co to je, jak to tím jako myslel, ale dobře, prej. Produkuje tvůj charakter elektřinu? Kámo, já fakt rádi nechápu.
What? Jak to, kámo? Jak to mohlo uhodnout jenom z toho, že jsem odpověděl, že jestli mám prostě elektřinu, what? Ale jsem mega rád, kámo, jsem mega rád, že mi to uhodlo na první, jakoby dobrou, když to tak blbě řeknu, protože je možnost, že by mi tam hodilo nejdřív někoho jiného. A já bych dal, že ne, že to nejsem já a hádali bychom dál. Ale kámo, to fakt jakože zírám, že mi to instantně jako na začátek hned uhodlo, takže ano, byl jsem to já, kámo. By the way, zároveň je docela zajímavý, že vždycky tady vidíte i statistiky, kdy vlastně vám tady vlastně se říká, nebo počítá, kolikrát tenhle ten charakter byl vyhledávaný, takže 9826 lidí mělo tenhle ten charakter jako mě a hledali se tam. Tak to je mega nice, ty kráso. To bych třeba vůbec rád nečekal, že takhle tolik lidí budete vyhledávat jako by mě na Akinátorovi. To je fakt nice, jo. Tak či tak, my jdeme dál. Já chci samozřejmě jít teďko vyhledávat ještě Makinu. Takže jsem teďko mega zvědavý, jak to dopadne, ty kráso, protože já fakt doufám, že ta Maki tam bude. Takže dělá tvůj charakter videa o hraní. Ano, samozřejmě, je to Robloxový hráč. Ano, je to Maki Robloxový hráč. Ne, není to charakter z GTA online. Žije v Brightonu. Ne, v Anglii opravdu Maki nežije. A is your character in anime? Ne, Maki opravdu v anime není a Maki anime ani nemá ráda. Je tvůj charakter spojený s barvou červená? Ne, není. Má evropské předky? Má, logicky. Ne, nežije opravdu v Turecku. Dělá Minecraftová videa? No, jako jsem tam, ale ne moc. Spíš bych tam nechal ten Roblox, dáme probably. Je tvůj charakter holka? Ano, je to holka. Nebo počkej, neměl bych si jich radši zeptat, Maki, jestli je holka. Žije tvůj charakter v České republice? Ano, žije. Ha! Hraje Simíky! Ano! No, jsem tam, ale Makina hraje fakt jako hodně Simíky. Hraje tvůj charakter v amerických filmech? Ne, co to je za kravinu? Is your character linked with hamsters? Jako s těma, s křečkama? Já bych řekl, že ne. Je tvůj charakter jakoby součástí nějaký all girls group? Nějaký skupiny? Ne. Je tvůj charakter nějaký trenér? Ne, co to je za blbost? Má tvůj charakter bratra nebo sestru? Ano, má sestru, že jo? Je tvůj charakter sem tam streamer? No, já nevím, jak to jako počítá, jestli to bere jakoby prostě na Twitchi, spíš bych řekl, že probably not, protože my s Maki doufám jako sem tam jenom streamujeme třeba jednou za měsíc, takže dáme, že ne. Má tvůj charakter jako mazlíčka mývala? Ne, opravdu mývala nemáme, ale dobře. Je tvůj charakter vždy jakoby, nebo má tvůj charakter vždycky kolem sebe psa? Ano, máme dva psy, že jo? Má tvůj charakter rosy cheeks? Jakože ty, jako červené tvářičky? Já bych řekl, že don't know, já bych spíš řekl, že ne, ale no, necháme to tak. Je tvůj charakter Roblox? Ano, to už jsme tam, myslím, že taky odpovídali, ne? Je tvůj charakter součástí nějaké dvojce? Já bych řekl, že jo, protože já s Makinou fakt jako hodně dost často natáčíme spolu, takže dá to logiku. Má tvůj charakter světle modré vlasy? No, tady u tohohle těžko říct, protože podle toho, aby to nabylo jakože ten daný člověk, který vlastně vytvářel ten charakter na tom Akinátorovi, aby tam nezadal, že Makina měla v té době, kdy tam byl vytvářený světlé modré vlasy, protože Makina světlé modré vlasy měla. V tuhle tu chvíli nemá, teď má zase hnědý, před chvilkou měla červený. Takže v tomhle tom je to takový jako, no, dáme don't know, jo, protože opravdu jako v tomhle tom těžko říct, jo. Tady tvůj charakter virtuální realitu, ne, kámo. Kámo, na poprvé, to si děláš legraci, easy peasy, je tam Maki, nádhera. To je parádička, je to fakt skvělý, že tady přímo napsal, že Makoušek 99, youtuber, a nejvíc vtipný je na tom to, že vlastně je tam přímo jako, má tam toto 99, prostě jak z Robloxu, ty krásy. To je fakt mega vtipný, takže dáme yes, a jinak Makinu vyhledávalo už 1070 lidí, to je teda docela taky velký počet. Ty krásy jako docela jako čumem, jako že nás to takhle úplně totálně dobře vyhledalo, jako já bych čekal, že to bude daleko těžší, no. Tak či tak, já bych to ale viděl ještě jedno. No, já bych právě chtěl vyhledat právě jednu z našich holek, jo, našich jako pejsků. Já bych chtěl vlastně to zkusit, jestli to dokáže vyhledat prostě i nějaký jako zvíře, který prostě já myslím. V tom případě, ale zajdeme na hlavní stránku Akinátora, abychom teda to tady nějak úplně totálně jako vyresetovali a dáme, že animals budeme vyhledávat, jo, uvidíme, jak to dopadne. Protože ono je taky možný, že nám to přímo vyhledá jako druh, ale to není to, co bych třeba chtěl, no, uvidíme. Má tvůj charakter tlapky? Samozřejmě, Mia i Zoe mají tlapky. Je tvůj charakter využíván policií? No, jak to říct, no.
Jako pes je, že jo, používán policií, ale jako mops pochybuju, takže dáme, že ne. Is your animal a pet? Ano, mazlíček to je. Nemňouká, to vůbec, štěká, ano. Je tvůj zvíře velké? Ne, jsou mrňousové ty naši dvě. Má chlupatý ocásek? No, ocásek má, ale chlupatý moc ne, no, protože takový prdělovský malinkatej. Má tvůj charakter plochý obličej? No, jako jo, no, jaký sprclej, že jo. Má tvůj charakter francouzské předky? To já teďko fakt nevím. Já už asi možná vím, na co Akinátor momentální chvíli teďko jakoby naráží. On podle mě naráží na francouzskýho bůdočka, což dáváme, že ne, protože mops má momentálně předky v Číně, což mě docela jako překvapilo, takže ne. Je tvoje zvíře křehké? Já nevím, jak to říct, don't know, dáme. Má tvůj mazlíček nebo tvoje zvíře špičaté uši? No, spíš ne, oni mají uši, že jsou takhle dolů, přiklapnutý. Říká se, že jsem opravdu reálně nevěděl, co znamená ta věta, ale mi to přeložilo, že uřízne vaše zvíře hlavu své kořisti. Cože? Tím pádem bych spíš dal, že ne, jo, Mia a Nizoui opravdu nejsou nějaký jako fakt jakože šílený. Nemá předky v Holandsku, co to je tady to? Does your animal have small legs? Malé nožičky, jo, dáme jo. Ježišmá, prý, jestli ten charakter je i v tom, v době ledové, ne, není. Jestli pije nektar, ne, nepije, má krátký ocásek, ano. Grunt, co znamená grunt? To je podle mě chrápání, ne? Ne, to je snort vlastně. Jo, jestli chrochtá, no, tak samozřejmě, jasně. Does your animal have small paws? Ano, samozřejmě. Curly tail, jestli má zatočený ocásek, ano. Má malý nos. Ne, počkej, zpátky. Potřebuji to dát zpátky. Ano, hele, dáme, že yes, skvělý. Prej, že obměkčuje vaše zvíře děti. Já bych řekl, že jo. O což to bude? Ne, už ještě furt nic. Ještě žádnou odpověď nemám. Jestli má oranžovej ten ocásek nebo pomerančovej ocas, vtf, dáme, že don't know. Je tvoje zvíře jednoduché k tomu přenesení? Jo, jsou lehký, že jo. Jestli má na sobě bakterie? Nevím. Krásně Akinátor uhádnul, že jsem měl na mysli prostě mopse, ale já jsem čekal, že to spíš jako uhádne přímo nějakýho mopse. Čekal jsem, že to třeba uhodne právě jako Miu se Zoe, ale bohužel on to tady vlastně hádal přímo jako tip, daný tip prostě toho zvířete. Ježi, já zrovna teďku tam vyskočila takováhle fotka. No, to je úplně celá Mia. Takže ano, je to mops, takže parádička, jsem rád, že Akinátor takhle jakoby do třetice uhodl prostě nějaký jakoby věci, co já jsem vlastně tady hádal. Nebo co já jsem vlastně myslel. Já myslím, že tady bychom to lidi dneska mohli ukončit. Měli jsme tady krásně tři nějaký jakoby osoby nebo tři věci, které jsme tady hádali. A jako hele, úplně ideální, ne? Pokud chcete, abych příště vyhledával nějakou danou jinou věc, tak samozřejmě lidi, napište mi to do komentářů, co byste chtěli, abych příště vyhledával. Třeba někdy v budoucnu bych to vyzkoušel znova. Jako takhle hádat nějaký blbůstky, ale jako uvidíme. Pokud se vám video líbilo, dejte like, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus.